Takže čau lidi, vítám vás u nových videí ze hry Spore. Vybral jsem si tuto hru, protože nevím, proč jsem si ji vybral, protože je dobrá, se mě líbí, je u toho někdy sranda, takže tak, zrovna můžeme přejít ke hře, takže tady si vyberu hvězdu, na které chci hrát, takže si tady tuto. Vybrat fázi, tak budu od začátku, bíložravci. Ne. Ale třeba tato. Jednoduchou. Nevím, jak se bude jmenovat. Pojmenujte svoji planetu, tak já tam dám třeba Saturn, nic na mě nenapadá, je to možná blbé jméno, ani to se mi ukazovat nebude, takže to může být jedno, jaké si tam jméno. Tam bude chvilku ukázka. A to mi, že to je jedno. Tak a můžeme začít sbírat. My jsme bíložravci, takže budeme sbírat tady tyto zelené hnusy. Potom se budeme aj nějak dávat ty bodce a tak, takže budeme i zabíjet, takže teď jsme vyrostli. Vidíte, tady je nepřátelská masožravá, ta nás může zabít. A super, teď nám vypadl bodec, takže si to budeme sebrat a potom, když vstoupíme do páření, tak si to můžeme dát na sebe. A jde po nás. Masožravá, ježiš, ne, jsme pomalí. Ještě se nebudu nebojovat. No, už po nás jdou dvě, no to je dobré. No dělej, no dobré. Já nevím, že jako se budeme pářit, ale to nevadí, přišel můžu upravit podle sebe. Tak. Ano. Takže tak. Dáme se na sebe ten bodec, určitě tak. Zvětšíme. Jo. Nevím, jaký mu udělat tvar té příšerky. Bude mít velké oči. Tak. Tady tu můžeme, nevím, jak to vypadá. Brak včela, velkou říť. Malý zbytek. Jo, to vypadá dobře. Takže můžeme nechat takto. Pojmenujte svůj něco, to je jedno. Teď si ji nabarvíme. To je hezké, ale ta barva je katastrofální. Jo, to je hezké. Takže tak, pojmenujte svůj výtvor. Ježiš, to bude trvat. YouTube bakterie. YouTube bakterie. Tak. Můžeme jít dál. Se nám to vlíhne. No. A zase budeme sbírat.
Zase jsme vyrostli, vidíte, že už jsou zde i medúzy. V pozadí můžete vidět krásného obra obrovského nějakého. Prdele. Takže tak. Do prčí, zase nestopoval tento díl, takže pokud bude moc krátký, nebo moc, no spíš moc krátký, tak nevím. Ani, že bych se podíval na hodiny, to není možné. Tak, celý bodu. Ta svině si vzala všecko, to není možné. Tady je jakási malá. Jak se mi odrazil. Ale jsme hrozně pomalí, přidá se, ježiš, přidá se tam potom ty. Jo, zase jsme vyrostli. Jsou už zde i proudy, takže... Tak. Takže plavíme proti proudu, proto jsme tak pomalí. Tak už je to lepší. Ježiš, jedová, to ne. Ne, tady je hrozně moc. Má trýsku, tuto bych mohla zabít. Protože i s ní vypadne určitě ta trýska, když ji zabiju. Tak. Sakra. Ty vole. Tak, tady jakási malá, můžeme ji zabít. Je masožravá, bojí se mě. Mě se bojí masožravá, to je zajímavé. Dobré. Jo, obrovská medúza. Dobré, zabil jsem. Ale stejně to si jsem poskytl žrádlovi. Takže. Máme 14. Je, ano, kvítko obrovské, dobré, super. Ale už je ožrané. Ty vole, to není možné. Dobré, co tady? Mohl bych vyrůst. Ty uhní. Tak, dobré, budu sem. Teď ještě musím jednou bodnout. Jdu po něm. Asi ho znovu najdu. Nenajdu, to je jedno. Jdu zpátky. Musím se najít, protože nemám plné životy. Takže tak. No, tak to je, ale to... No, takže je ožraná už, takže kdybych teď vyrostl. Dobré, tady je kvítko, které ještě není úplně ožrané. Ale jsem jak lemra, není možné. Vypadněte. Jo, tady je taky rybolov. Uhni. Takže asi tady... Dobré, vyrostli jsme, takže můžu už jíst ty větší. Jo, dobré, meteorit, super. Co to je? Jed. No, dobré. Já se ještě tady nažeru. Co to je? Dobře, vám tak. Tak to je jedno. Nechci se ještě pářit ani. Tady jako ty příštěrky. Nechci ještě že to tam vadí, co mi pořád ukazuje. Mě to tam vadí, jak to tam pořád ukazuje, mě to vadí, to tam nechci. Kdyby to šlo nějak zavřít, třeba ne, to nejde. To je jedno. Je, stejný druh. Dobré, vyrostli jsme zase. Už by se to za chvilku měli dělat i mušle. Oni zabili můj druh, to jsou hnusáci. Jdu pářit. Tak, tady je moja milénka. Tak. Já jsem holka.
Když kladu vajíčka, nevím jak to je u těch buněk, ale vypadá to tak. Kolik mám? 25, kolik stojí toto? 15. Když si chci koupit ještě toto, stojí 15, to taky 15, tak já si koupím toto, ten je tam Michan, tak budu pomalý, no a co mi to nevadí, ještě nic nezabil, to. 10, bodec, ještě si můžu koupit bodce, já nevím. To si můžu dát sem. Jednou jsem si udělala takovou příšerku a byla tak hrozně těžká, že neuměla ani plavat. Takže nějak jsem nevychytal předtím. Tam by šli jak dělat dva, ale... Ne. Já to nechám takto, ať ty bodce mám na řiti. Tak si ji namaluju nějak, nevím jak. Jo, to je celkem pěkná, i ta šedá, nevím jak vypadá. Jo, to je hezké, ale ještě se podívám dál. Mám se na to, jak vypadá. Toto. Nevím právě, jak si mám namalovat. Jo, toto je hezké. Takže tak. A jsem se vylíhl. Takže teď klivuje. Je to dobré, super. Můžu otravovat příště. Jak to ječí. No, jedu pryč radši. Takže tak. Tady už jsou taky jakési takové tvrdé cosi. Nevím, jestli to jsou meduzy nebo kamínky nebo mušle. Ale ne, mušle jsou takové hnědé tam potom. Ježiš! Ty nusko, asi. Ale plavem. Měla bys začít něco dělat, si nemra. Jdu ji otrávit. Otrav se. Ne, ona mě nabodla. Nebo on, to je jedno. Ne, tam nejdu ani na obodce. Tak, pryč. Vidíte? Viděli jste to určitě? Jsem ji otrávil a ubrali se jí 2 životy. Ano, tady jsou zase nážerů. Dobré, zabil jsem. Jo. Co to je? Trýska, super. No, to je ta elektrická. Fuj, elektrická, ne, elektrická. Ne, oni jsou všude, já nechci ty elektrické, oni mě vadí, jo. Jo, oni je snad zabiju, ne. Jo, tady je asi, jo, mě něco vypadlo. Jo, to je ten elektrický. Dobré, elektrický šok, super. Vylepšíme se, budeme super výjimka.